V sobotu 19. července proběhl na farmě Ptýrov u Mnichova Hradiště již druhý ročník akce Koně pro kapku naděje. Equity TV jako mediální partner u toho nemohla chybět a vše pečlivě dokumentovala. Na úvod naší souhrnné reportáže jsme krátce vyspovídali hlavní organizátorku akce Pavlínu Vacátkovou. Přípravy na druhý ročník probíhaly zhruba někdy od prosince loňského roku. Vzhledem k tomu, že ten program byl trošičku bohatší, zaměřili jsme se více na choreografii, na kostýmy, takže dá se říct, že jsme na tom pracovali od konce prvního ročníku až vlastně po dnešní krásný den. Ptýrovský areál mě uchvátil jednak tím, jak je tady krásně, je to hrozná spousta prostoru pro doprovodný program a tak dále a chtěli jsme vyzkoušet změnu. Měli jsme tady dneska celkem 29 koníků, všechno byly profesionálové, dá se říct, ostřílení koně z různých show a z výstav. Od šajrů počínaje po mini horse, nordičtí koně, tak dále. No, významné osobnosti byla tady prezidentka nadačního fondu paní Vendula Svobodová, ředitelka nadačního fondu paní Švarcová, správní rada Kapky naděje, dále jsme tu měli lékaře z Motolské nemocnice a paní docentku z hematoonkologie z nemocnice v Hradci Králové. Letos se vybralo necelých 70 000 korun. Hlavní část programu zahájil hejtman Středočeského kraje inženýr Miloš Petera, který převzal nad projektem záštitu a jako malý závdavek hned na začátek předal prezidentce nadačního fondu Kapka naděje paní Vendule Svobodové šek na 20 000 korun. Pak už sklízela zasloužený potlesk od diváků jednotlivá jezdecká vystoupení. Peter van Div Horn například zatančil s Vendulkou Šponarovou. Jejich poutavé vystoupení s houslovým doprovodem a zpěvem uchvátilo nejednoho návštěvníka. Co ti poví, neměj strach, to já. Pro tebe zdolám hory i proud, po řekách času chci pro tebe plout, ať jinou cestou, než já se dám. Skupina Terra Historia předvedla vtipná a také adrenalinová vystoupení v podobě džigitovky. Odvážné pirátky z Karibiku Tereska a Kristýnka Lorenzovi, respektive frýští koně manželů Winklerových, předvedli své krásné vystoupení a sklidili zasloužený úspěch. Noričtí koně Petra Procházky si odpočinuli od práce v lese a předvedli, že i norik dokáže udělat spoustu parády. Poté se k velkým tigrům přidali malí tigři a hned úžasní minihorse v zápřeží rovnali síly se spřežním párů norických koní.
Dále se představili překrásní Shire Horse manželů Špinarových. Diváci mohli sledovat drezuru v podání úžasné jezdkyně Natalie Richtaříkové či práci s Kládou mladé krásné klisny a kočího Eduarda Hubaty. Manželé Pickovi a jejich frýské klisny dopřáli nejen dětem poznat krásy Ptírova ze sedla. Petra Picková také společně s Vendulkou Šponarovou zazářila ve stříbrném Pas de deux. Ukázky voltyže a paravoltyže si připravil tým z tělovýchovné jednoty Orion Praha v čele s Norou Hořickou. Vystoupení bylo opravdu krásné, plné soustředění a odhodlání. Snoopy je poník, vnuk zakladatelky oddílu Bílé šetlandské klisny Carmen, narozen v roce 1996, takže letos plnoletý. Majitelka paní doktorka Zamrazilová, která stála o zrodu hypoterapie a paravoltyže v našem oddíle. V programu zazářila další početná ekipa, a to z Řepčína Amerika. Jednalo se o manželé Rotovi a jejich zástupce velšských plemen. Choreografii na dálku trénovali a na výbornou předvedli dámy Vendulka Šponarová s Arnoldem, Monika Krausová a Vladimír Bláha. V krásné klasické drezurní ukázce s notnou dávkou soustředění předvedli frýské klisny Pavla Šilhánka. Velkým úspěchem bylo kvalitní vystoupení řepců Henry von Sinek a Harold. Leoš Novotný předvedl frýské koně při náročné práci na dvou klonžích, zatímco jeho manželka Monika se předvedla v sedle. Iva Novotná, Martina Mudrová a strakaté dámy plemene Irský kop zakončili odpolední program ve svém poutavém vystoupení v doprovodu houslového dua Femme tout fatale. Rozloučení opět proběhlo v dojemném pojetí. Vendulka Šponarová a Pieter van Diphoorn zavedli všechny účastníky k dekorování a symbolicky zakončili druhý ročník benefiční akce Koně pro kapku naděje vypuštěním kytice modrých balónků.